Kolikrát člověk učení krát, tak opravdu z lásky. Dvakrát či třikrát, jednou. Je skoro půlnoc a strava svou jméno připomíná. Půjdu se mne a pozasínám, co bude dál. Že jsem to ráno, kdy naposistýda, si s tebou chci říct, že už ti nezavolám. No jednu pitomou holku, do pánu citou, podvedl jsem všechno, o čem doma si sníš. Teď je mi to líto. Já mám to nechápu to. Honzo, ty jsi pro mě hvězda.